Rozvážím roušky. Protože jsem si řekl, že to je skvělá příležitost, jak v téhle době něco udělat pro naší zemi. Strážím 9-ročnou holčičku a učím se s ňou a hráme se různé hry a tak. Jo, tak zrovna dneska se nám stalo, že mladší z kluků hodil pití toho druhého do špinavého rybníka, takže jsme to potom museli společně lovit. Určitě. Sounáležitost. Zodpovědnost. A pro mě je radost a smysluplnost. Pocit uspokojení. Solidarita. Bylo by to asi slovo radost. Pomáháme mu nepomáhat.